Jak to vidíte, tu situaci vy dneska? Vy jste živnostník, už asi dlouhou dobu trpíte, že jo? Tak jak to působí třeba i na vás? Samozřejmě, tak jako jsem živnostník 17 let a myslím, že tohle tady ještě naprosto nikdo nezažil. Takže je to omezení, mám samozřejmě rodinu, živím provozovnu, živím vlastní domácnost, dceru na vysoké škole, nikdo vám vlastně nepomůže a logicky 500 za den prostě situace naprosto neřeší. Takže děláme, co můžeme, prostě rádi bychom šli na brigády, vzhledem k tomu, že pak nedostaneme od státu vůbec nic, tak si ani nemůžeme dovolit jít na brigádu. Prostě situace je vážná. Řekla bych, že pro živnostníky hodně vážná. Když to takhle vidíte kolem sebe, krachuje už, zabalilo to hodně už podnikatelů třeba tady v Chebu? Myslím si, že po hostinství takhle. Výdejní okýnka, jako to se všechno dozvíme, až se otevře. Teď jako je moc brzo dělat závěry samozřejmě, ale nemyslím si, že ta situace bude pro ně dobrá. Rozhodně ne pro ty menší. Navíc celkově ty západní Čechy rozhodně nepatří mezi bohatý kraje, takže tady je to samozřejmě problém. Chybí tady prostě němečtí obyvatelé, kteří tady samozřejmě nějakým způsobem zajišťují kšefty, takže to tady chybí. Prostě nic se tady momentálně neděje. Tady prostě nežije. A teď samozřejmě uzavření okresu, to je další věc. Tady většina lidí dělá samozřejmě v Německu, dojíždí do práce mezi kraji. Netuším, jak tohle se bude dál řešit. Jakou to má vůbec celkově takový jakoby i emocionální, psychologický dopad, když vlastně třeba vláda řekne, že se nemůžou vozit pacienti do Německa, nejenom vlastně jako technologicky, ale i to, že vlastně vám najednou vláda v Česku zdůrazní, že tenhle ten region, který je propojený s Německem, je vlastně najednou jakoby součást České republiky zavřený. Jak to působí? No, všichni přece víme, že lžou. Všichni, vzhledem k tomu, že všichni známe hromadu sester zdravotních, kteří dělají v Německu, takže samozřejmě se ví, jaká je situace. V Německu nemocnice přeplněný nejsou, u nás ano. Pokud někomu přijde logicky vozit pacienty někam do Jihlavy, místo toho, aby je poslali 10 km tady do Bavorska, tak v pořádku, ale logiku v tom nevidí tady naprosto nikdo. My osobně si všichni myslíme, že je možná dobře, aby čeští pacienti neviděli, jak se stará německý personál v německých nemocnicích o svý pacient. Naprosto v tom nikdo nevidí logiku. A pokud bude situace pokračovat takhle, školy budou zavřený, sestry budou doma se svýma dětma, protože jim bohužel nic jiného nezbývá, tak personál v nemocnicích bude chybět pořád dál. Takže tohle naprosto nemá řešení, tady ta situace. Mm-hmm. A jak to vidíte teď ještě, když, teda jak jste zmínila tu uzávěru, že se tady všechno zavře, jak si myslíte, že to bude fungovat teďko třeba v následujících dnech a týdnech, co se vlastně s tím městem stane, všichni jako zůstanou doma zavřený, budou čekat, než umřou, nebo když to řeknu takhle zle? Ne, neřekla jste to vůbec zle. Pravděpodobně jste to asi řekla tak, jak to je, protože my už na to takhle čekáme další dobu. V tomhle městě se nic neděje, všechno je zavřený. Nikdo sem pořádně nemůže. A tady nejde jenom o to, že se nemůžeme navštěvovat mezi kraji nebo mezi městama. To je to poslední, co by tady někoho zajímalo. Pokud se to samozřejmě netýká práce. Jinak jako my jsme zvyklí na to, že to město už je prostě x měsíců prázdný a naprosto nic se tady neděje. Všechno je zavřený, nikdo nefunguje. To jste si nejspíš na pěší zóně všimla. Jediní Vietnamci, kteří nějakým způsobem fungují, protože ty v tom prostě asi umí líp chodit, nebo netuším, čím to je, ale to je jediný, co tady funguje. Tady to město už nežije pár měsíců. Tak to prostě je. A tady ta situace, která teď nastává, ta jako celkem na tom nic nemění. Protože navíc nikdo neví, jak dlouho bude trvat, že jo? Dneska je to tak a v neděli to může být všechno úplně jinak. Takže nikdo už se tady asi závěry nedělá. Jenom bychom všichni obrovsky rádi viděli světlo na konci tunelu. Asi jako každý v téhle republice.